nejlíbí a prvom kole hry číslo 9 a máme tu úžasnou účast, jako vidím, právě jsem přišel. Jsou tu aj psi a je to nádhera.
dalším nováčkem, který se dneska stal s pátým místem, Lukáš Eliáš. Tak druhý se stal taky brněcký Jirka Šikla. Dnešního prvního kola v devítce se stal taky brněcký Míšo Mihovský.